Takže ahoj lidi, zdravím vás i v online. Tady to je moje těživní loď. Tak, dneska si povíme něco o kapacitoru. Takže tady to kolečko je, nám ukazuje, když se podíváme jakoby na horní část, tak shieldy. Shield mám 5000, z 5000 mám 5100%, takže shield mám plnej, nemám ho nějak jako poničený. Pak tam mám armor, to je jakoby ta prostřední, ten prostřední půlkruh. A poslední je struktura, všechno mám na 100%, nejsem nějak porušený, napadený, zničený. Takže ho mám jakoby na 100. Mám ho vlastně v pořádku. Teď tady letí na mě nějaký lodě, tak já schválně se nechám jakoby trošku ťuknout, aby bylo vidět vlastně, jak ty shieldy už do mě šijou. No, letí tady takový na mě krysáci malinký, který do mě střílí. Zatím se moc netrefujou. No, tady vlastně mi to ukazuje, kolik mi odebírají 7. Teď já mám nějakých 5000, jo, teď je krásně vidět, jak mi to tam ubírá z 5000, to znamená, že oni do mě musí jako vystřelit v tom DPSku do 5000, aby vlastně mi zničili ten shield. Potom musí ten armor, že jo, 3750 a 5000 strukturu, aby mě zničili. To znamená, že tady ty malý krysy musí, nebo jakákoliv loď vlastně do 13750 DPS, prostě do mě musí nastřelit. Takže kdyby přiletěla loď, která má 1000 DPS, tak do mě vystřelí 13krát a jsem mrtvej. Tak, já se tady nenechám jako od nich moc bombit. Takže to jsme si pověděli tady o těch třech kruzích, které vlastně ukazují vlastně, jak jsme zasažený. No. Tak, já už je ničím. Poslal jsem na ně drony, aby mě nepoškodili. Tak. Dál jsou tady takovéhle tři části. Jo, tady to je heat status, medium, zase na tři části. A tady to jsou jakoby high slot, middle slot a low slot. To je zase jakoby na delší povídání. Ale řeknu to jakoby ve zkratce, když prostě jste někde v souboji nebo potřebujete něco jakoby overheatovat, to je tady ten modrý, zelený, takový, já nevím, co bych řekl, taková ta zelená čárka tady nad tím, tak já když na to kliknu, tak si zapnu jakoby overheating, jo. Zapne se mi tady zelená, takže už to mám v overheatu. Normálně bych letěl 380, ale když to overheatu, tak letím 400. Zvedne se mi o 20%, nebo o 20 kilometrů za, nebo metrů za sekundu, já nevím. Metrů za sekundu. Jenže to má prostě důsledek na to, že jakmile to overheatuju, tak se mi ty zbraně nebo motory nebo cokoliv prostě, co tam mám, se mi začne přehřívat. A když bych to jako přehřál jakoby na max, tak se mi to vypne, vlastně to spálím jakoby třeba kabely nebo procesory a pak se to musí zase opravit. Dá se to opravovat i
za letu, ale je na to potřeba, myslím, nanita repair pasta. Jo. Takže height slot, middle slot, low slot, ale ne, to je kecám, protože to je low slot, middle slot, high slot. Heat status. Aby já, jako abych se pravdu přiznal, tak já ještě moc jakoby nehýtuju. Jestli jsem možná jednou, dvakrát to zkoušel, takže jakoby moc o tom nevím, ale vím, že se jako může stát, že prostě i vás můžou jakoby napadnout a přehrát. Myslím, že nějak jakoby vysát nebo něco takového, prostě, že i když jako střílíte, neoverheatujete, tak se vám to prostě poškodí. A myslím, že i některé plyny prostě mají jakoby defekt na celkovou tu loď. Jo, takže tady můžu přidávat, jo, pokud letím, jo, tak si můžu přidávat, ubírat. Já nevím, jestli to někdo někdy používal. Já jsem to nikdy nepoužíval, ale je to tady. Jako, možná, že když někdo potřebuje fakt jako na milimetry někam se asi posunout. Nevím. Pak je tady to kolečko, to je kapacitor. Můj kapacitor je 438. To složení těch čárek vlastně může být jakýkoliv. Můžou tam být jenom tři tady ty žluté čárky a může jich tam být klidně 20. Jo. Prostě kapacitor to je jakoby nějaká baterie nebo jo, asi bych to přirovnal k, jako by k nějaký baterii té lodi. Vlastně a přes ten kapacitor vlastně tam se zapínají všechny věci, jakože třeba lasery, všechny zbraně, i tady ty lasery prostě na těžení, jak je vidět, tak mi to jako ubralo prostě kus toho kapacitoru, ale pokud pokud mám vlastně jakoby ten kapacitor ve stabilní fázi, tak ten kapacitor sám o sobě se mi jakoby dobíjí. Pokud ten kapacitor mám v negativní, tak když se mi ubere, tak už se mi jako nedobije. Zůstaneme na tom, co mi to ubralo. Takže dobrý je při tom fitování vždycky aspoň trošku myslet na to, aby ten kapacitor aspoň trochu byl jakoby v té pozitivní stabilní části. Jo. Já mám 36% plus. Jo. Takže dobíjí se to jako pomalu, ale dobíjí, takže je to v pohodě. Takže to je tady o tom kolečku. Na tom kolečku teda vidíme, v jakém stavu je ta loď, jestli je poškozená nebo není. Jestli mám prostě nějak jako poškozený ty moduly, které mám připít k té lodi a rychlost. Pak je tady to zelené kolečko a vlastně tím se přepínám do jakoby z bezpečnosti. Teď jsem jakoby high security, takže když by mě teď někdo napadl, tak do několika sekund sem přiletí Concorde a zneškodní toho nepřítele, protože jsem v high security. Pokud bych byl v low security a chtěl bych už prostě s někým nějak jako bojovat, tak už se přepnu do partile, ale jo, vlastně tady si přepínám svůj jakoby sekuritní status. Jo. Kdybych se teď přepnul do červeného, tak vlastně mě může kdokoliv napadnout, kdykoliv a jakoby ta policie nepřijde. Když to mám zelený, tak vlastně jakoby viditelný a
policie vlastně mě hlídá. Hlídá i veškeré moje aktivity. Já, kdybych prostě někoho napadnul, tak okamžitě policie přijde a no, teď bude krásně vidět, jak mi to ubere ten kapacitor. Znovu se zapnul ten laser a ubralo mi to prostě ten kapacitor. Jo, takže tady to kolečko, ten puntík barevný se dá prostě přepínat. A pokud jako nechci, pokud chci dělat nějaký kriminální činnosti a nechci, ono, jak kdyby se přepnul do toho červeného a na někoho zautočil, tak stejně přijede policie, protože on to bude mít v tom zeleném. No, nevím, jestli kdybych jsme oba dva měli červený, jestli by ta policie, ta Concordie přišla, to nevím. No, to nemám jako vyzkoušený. Dál tady v té části vlastně to jsou ty moduly, které mám v lodi, horní slot, prostřední slot a spodní slot. No. Tady ty sloty, to si vysvětlíme potom později a pak tady mám dalších 2, 4, 6, 7 koleček. Autopilot. Autopilot vůbec nepoužívám. Tady to je, když bych chtěl vidět jakoby z kokpitu. Vůbec nepoužívám, nevím, jestli to někdo používá. Tady to je vlastně, že pořád jakoby ten střed je zaměřený na moji loď, ale udělali se okolo mě takovýhle jakoby diagramy a já vlastně vidím, jak daleko ty určité věci jsou, jo. Že vidím, že třeba tady ten je někde v 9 kilometrech. Tak jsem se spojil v 6. Jo, tady ten bod 13, jo, takže nějakých 10 plus 3. No. Jo, takže tady to mi vlastně ukazuje. Je to takový jakoby přehledný, když potom je člověk v boji, tak vidí, že tady to je. Tady ta červená lajna, to je vlastně kam já až můžu zaměřit. Jo. Za tady tu lajnu, kdyby ty lodě byly tady a střílely do mě, tak já je ani nezaměřím. Jo. Takže proto se používají tady ty kružnice, prostě proto při tom boji, že člověk třeba snáš se orientuje, když by chtěl letět prostě jakýmkoliv směrem, tak bez těch kružnic je to takový prostě jakoby tápání prostě v tom vesmíru. Jo. Když ještě k tomu přidám tady ten taktickou kameru, ta taktická kamera. Teď to nějak jako vlastně nevím, čím se používá. Čili taktická kamera. Asteroid jsme vytěžili. Taktická kamera. Teď úplně mám nějakou. No, nevím, teď mám nějaký tohle místo. No. Cargo hold, to vypadá to jako kontejner. Zapnu si cargo hold a vidím tady to, vlastně mi ukazuje to, co mám v cargo holdu. Tady mi to ukazuje, jaký mám drony. No, drone bay a mining hold, to znamená to, co jsem natěžil. Tady vlastně vidím, kolik metrů krychlových vlastně mám v cargo holdu, kolik mám dron a 33 tisíc mám v mining holdu. No, tam se mi vlastně ukládají kameny. Nedají se tam dát krystaly, jo? Dají se, je tam jenom prostě jakoby natěžená ruda. Tak to je asi dneska všechno tady té tabulce, takže ještě jednou přehled. Jak jsme poškození, kolik mám energie, jakou rychlostí letím. Tady mám prostě svoje moduly a tady vlastně přepínám jakoby svůj pohled. A ještě jsem vlastně zapomněl tady ten radar. Jo. Ten
ten radar je hodně složitý tady, to, když na to kliknu, tak se mi to rozjede do 4 takovýchhle ikon. Ta první je, když skenuju měsíc, to vůbec jako ne. Nepoužívám, používám jenom tady ty dva. Jo. Tak. Tady ten se zapnu a vlastně tady vidím moji jakoby sluneční soustavu, kde se pohybuje. Vidím prostě ty elipsy a vlastně na té elipse ještě vidím jakoby třeba planety, měsíce, stanice. Já vlastně jsem tady ten terčík šedej a tady ta bublina okolo mě, vlastně to je dosah prostě mýho skeneru. No. Ten skener, to si vysvětlíme potom, ten se dá různě upravovat a zaměřovat. Dá se přímo jako fokusovat prostě na určitý místa, prostě když potřebuju třeba najít nějakou loď nebo něco. Jo. Tak. To je tady ten scanner, který se jmenuje Probe Scanner. V tom Probe Scanneru se ještě dělá to, že se vyšlou sondy. Tady vidím červený křížky, vlastně nemůžu k ním doletět, nemůžu, vlastně nevím, co to je. Vyšlu prostě skenery a naskenuju si prostě ty signatury, ale o tom se budeme bavit až příště, takže ještě jednou. Je to scanner probe. Tady ten scanner direction. Tak, scanner direction se mi odevře takhle. Ten scanner direction se mi odevře takováhle tabulka. Asi zjevně se mi to odevře jako takhle. Jo. Já osobně si to zmenším. Skenuju tím, že prostě máčknu scanner. A nebo Včko na klávesnici. Jo. Když máčknu Včko, tak vlastně skenuju, abych nemusel furt mačkat tady na to, abych se mohl soustředit na další věci. Tak používám tu klávesovou zkratku V. Vlastně ten scanner, já to mám na PVP, když to dám na All, jo, tak vlastně, jo, vlastně já takhle, jakoby, než si to jakoby upravím, tak vlastně vidím tady to. Vidím, že tady je nějaký zak, jo, tak kliknu info, to znamená, že nějaký zak tady letí s tady tou lodí, asi převáží prostě něco. Jo. Tak už zmizel, už přeletěl prostě. Co tady dál vidím? No? Vidím tady nějaký struktury, tady jsou nějaký venturky, tady jsou nějaký breky, zase stanice, custom office. Ne, custom office to jsou u planet takový malinký stanice, který vyváží ze stanic suroviny. Heron, to znamená, že někdo tady skenuje. No, tady to jsou belty, asteroid belty, planety, to jsou moony a stanice. No, já to mám přepínat PVP, což znamená player versus player, takže vidím jenom, tady letí nějaký Megatron. No, ale je to jenom v dosahu mě. No, tady v tom dosahu. To, co je tady, to já už nevidím. Takže ještě jednou rekapitulace, jak jsem poškozený, jakou mám energii, jakou letím rychlostí, tady mám rigy, s kterými si můžu jako pracovat, přepínat a tak. Tady mám přepínání statusu, v jakým módu chci být, jestli chci lítat bezpečně nebo nebezpečně. A tady mám vlastně jakoby přepínání kamery, tady ty tři. A celkově toho jakoby zobrazení. Ještě jednou si to ukážeme. Tady vidím. Tady to jako myslím, že funguje, jako že to je v takovém tom 3D modu, jako, že tady to mi ukazuje i tu výšku, hloubku a tak, jo, jasně. Jo, že
je důležitý, že vlastně v jakém úhlu a tak. A tady vlastně mám skenery měsíc. Tady to je direkční skener, vlastně ještě se k tomu vrátím, je tady ta koule. Zatímco ten probe skener, když se podívám, tady to je direkční skener, direkční skener, to je tady ten. Jo, direkční skener. Ten direkční skener mi ukazuje to, co vidím v dosahu tady té koule, zatímco ten probe skener, na to potřebuju tady ten launcher a tady ty sondy, který vyšlu prostě na ty objekty, které chci skenovat. Ale zase o tom až příště, takže tady mám probe scanner, direction scanner, takže probe scanner, direction scanner. Tady ty dva mě zajímají. Tady to, ten zbytek mě nezajímá. Probe scanner, direction. Direction to znamená direkce, jakoby, že já si můžu třeba zvolit úhel, jakým se chci dívat. Jo. Ten úhel nastavuju prostě tou lodí. Takže tady tím směrem prostě je stanice Amar. Jo. Když to ještě jako zúžím, tak vím, že je někde tady. Já ji třeba nevidím. Normálně tady vidět není, ale prostě jsem si ji naskenoval. No, tady toto už je moc. Takže prostě evidentně bude tady tím směrem. Zajímavý. Zatímco ten prop prostě potřebuju vyslat ty kapsulky a naskenovat prostě tady ty signatury, které vlastně nejsou zachyceny. Tak, tím bychom pro dnešek skončili. Doufám, že to bylo srozumitelné a zase příště.